A potvrzuji slova Pepy, ano, bude stále chladno. Noc, následující noc bude opět stejně mrazivá jako ta dnešní. Co se týká počasí, během dnešního rána na nebi převažuje oblačno až polejasno, přibývá zejména vysoké a střední oblačnosti, a to zejména v Čechách. Na Moravě se stále udržuje převážně polejasno. Není to pouze na Moravě, ale zejména ve východní polovině Čech. Co se týká dnešního dne, sluníčko vyšlo přibližně před hodinou a zapadne 5 minut před 6 hodinou. Den bude převážně oblačný, ve večerních hodinách potom zatažený a přidají se i srážky. A to v těch pozdějších večerních hodinách na západě a jeho západě se bude jednat o místní občasné sněžení. Na ostatním území se srážky vyskytnou pouze ojediněle. Teploty vystoupí na 1 až 5 stupňů Celsia a vítr bude pouze slabý, vanout od jihovýchodu nebo bude proměnlivý o rychlosti mezi 1 až 4 metry za sekundu. V nočních hodinách potom teploty opět klesnou pod bod mrazu, nejčastěji mezi minus 1 až minus 5 stupňů Celsia. Nepatrně chladněji bude na severovýchodě, kde se udrží po většinu noci polojasná obloha, tam tedy až minus 8 stupňů. Naopak na západě a jeho západě tam se objeví srážky, tedy na zemi se zítra ráno může opět objevit sněhová pokrývka o mocnosti maximálně do 3 cm, nejpravděpodobněji ovšem poprašek. Co se týká zítřejšího dne, tak 2 až 6 stupňů Celsia, na obloze v severovýchodní polovině převážně polejasno, v té jihozápadní oblačno až zataženo se srážkami v podobě sněžení, který v průběhu dne v polohách pod 500 metrů bude postupně přecházet v déšť. Srážky během odpoledne budou ustávat a i zde se na obloze objeví slunce. A co se týká počasí potom v následujícím období, pojďme se ještě podívat na pár obrázků z mé pinakotéky a vidíme právě ty srážky, které se vyskytou v noci a potom přes den. Je to opravdu ruční malování, ale vidíme k nich, kde se vyskytne déšť. Můžeš to dát nějakým způsobem zpátky? Nemůžu, ale mám tady další úplně krásný obrázek, který je skoro jak z dílny od Salvátora. Pane Hazíku, kolik vám to zhruba zabere tohle to namalovat? Teď jsme se zrovna s kolegou bavili, že tu cenu ti nemůžu říct v současnosti, ale bude záležet na tom, kam se vyšvihne v aukci. Ano. Vyvolávací cena je 10 tisíc za tu středu. A jsou to vodovky nebo jsou to tempery? Vodovky. My teďkon malujeme s dcerou s vodovkama, takže tam jsem se to naučil. A zároveň ty vodovky ne tolik vlastně tu moji nezručnost vlastně maskují, protože jde vidět, že to je hodně rozmazané. Ale to je to krásné, skutečně. Určitě. Na stránkách televize Prima budete mít možnost si vydražit toto nádherné dílo. Josef Hanzlík je to začínající takový naivista, ale má i spoustu dalších obrázků. Jen se snažte dál, pane Hanzlíku, je to vaše. Určitě, já opravdu děkuji Liborovi, že vstoupil do mé relace a tímto mě úplně vyhodil z rytmu. Nicméně už se do něj postupně dostávám a vidím, že ve středu na obloze bude převažovat převážně slunečno, a to v severovýchodní polovině území. A co si potom povíme ještě o oblačnosti, respektive o počasí v následujících hodinách a dnech, tak to se již na obrazovky nedostalo. Byla to příjemná relace, vy mějte pěkné ráno.